Jak doporučit známého? Rekrutace do našeho online panelu znamená získávání nových členů, tedy doporučení lidí z vašeho okolí, aby se zapojili do našeho panelu a vyplňování výzkumů. Jak na to? Můžete využít odkaz z e-mailové výzvy k rekrutaci. Nebo si ve svém uživatelském účtu vygenerovat vlastní odkaz. Najdete ho v pravém horním rohu pod svým jménem. V obdélníku s možnostmi sdílení rekrutačního odkazu. Odkaz lze pak jednoduše poslat dál třeba přes Facebook, e-mail nebo jinou cestou, například ho sdílet na svých webových stránkách. Pokud se někdo z vašich známých zaregistruje přes tento odkaz, systém automaticky spáruje vaši identitu s novým členem. Odměna vám bude připsána po splnění 5 podmínek. Nový člen úspěšně zadá SMS kód do naší aplikace, vyplní všeobecný profil, nechá se ověřit AI softwarem za účelem kontroly pohlaví a věku respondenta. Systém neuchovává žádná data, pouze kontroluje unikátnost panelisty a skutečnost, že to je živá osoba, nikoliv robot. Taky pokud úspěšně vyplní alespoň jeden komerční výzkum, případně splní i speciální podmínky kampaně se zvýšenou odměnou. Stav rekrutace a přehled odměn za pozvané přátele si kdykoliv zkontrolujete v sekci odměny. Zobrazit pozvané přátele. Po kliknutí na zobrazit pozvané přátele se zobrazí tato tabulka. Děkujeme, že jste s námi.